ludzie i co tam stoi? Pięknie. Čau, my si říkáme Stinka a jsme kapela z Broumova a vybíráme teďka peníze na naše třetí album, který se jmenuje Neviňátko. A chceme vydat CDčko, gramofonovou desku a taky zaplatit studio. A taky potřebujeme peníze na tyhle míčky, protože kluci hrajou rádi ping-pong, ale nemají rád s čím. Na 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 na